Wow, kde to jsme? Penelope? Ahoj, jsem v novém videu zdobení dortíku. Pojďme na to, chci takovýhle dort. To vypadá jednoduše. Uvidíme, co uděláš. Já to určitě budu mít hezčí než ty. Fakt? Tak musíme rychle začít. Sušenky budou moje. To myslíš vážně? Já se vezmu první. Hej, kam jsi vzala sušenky? Vzala jsem se jako první. Ty můžeš pokračovat ve šklebení. A jdem dohromady dort pro Penelope. Na korpu jsem nanesla krém. A teď jich udělám ještě pár. Tak, teďka celý dort krásně vyrovnám bílým lahodným krémem. Skvělý. Teď dám kolem dortu tyčinky Poky. Penelope je miluje. Jen se podívejte, krásně to vypadá. A tím to rozhodně nekončí. Ne, ne. Teď dám na boky bombonky Skittles. A ještě víc na vrch. Tak. A jako ozdobu přidám sklenici duhové Nutelly. Vypadá to opravdu pěkně. Tyjo, wow. Musím taky rychle začít dělat dort. Šéfka vzala všechny korpusy. Ale to nevadí, já si udělám v popitu. Bude to nejen dobré, ale taky moc moc krásné. Stačí popit naplnit barevnou čokoládou a nechat jí stuhnout. Na talíři udělám z popitu celou věžičku. Páni, to je krása. A teď to poliju mléčnou čokoládou. Jen se na to podívejte. Vypadá to opravdu lahodně. Tak, to se mi fakt povedlo. No, to teda jo. Ale rozhodně o tom, Penelope. Wow, šlidoty jsou tak roztomilé. Moc se mi to líbí. Tímhle chci začít. Vypadá přesně jako ten na mém obrázku. Wow, skytlosky a dort. To je taková dobrá kombinace. A jsou to tyčinky Poky. A teď ochutnám tenhle dortík. Tyjo, to je krása, to je čokoládový popit. Ochutnám. Když počkejte, proč jen jeden? Mám jich přece tolik? Musím ochutnat hnedka tři. To je taková dobrota. Genety jsou nejlepší. Opravdu hora, to jsem nečekal. Vidíš, vítězství je moje, šéfko. Ne, to ne. A to je ono. Ty tenhle dortík, uděláte ho? Je tak roztomilý. My to zvládneme, je to sem jako facka. Na co ti bude jenom jeden kornoutek na dortu? Můžu jí použít několik najednou. Bude to chudnat líp. Tak, tak, tak. A mě napadl jeden nápad. Zrazím šéfku a budem ho použít tyhle úžasné mapové kornouty. A budou moje. Haha, díky. A teď ozdobím dortík. Mapové kornouty naskládám do kruhu. Tak. A potom pomocí štáčku s krém celý dort namažu krásným barevným krémem. Tyjo, to je tak roztomilé, koukejte. Jen se na to podívejte. Nádhera. A na vrchu budou lahodné kopečky zmrzliny. Tyjo, jsou neskutečný. Jsou tak krásně barevný. Na vrch dáme ještě trochu krému. A na krém jahůdky, které Penelope prostě zbožňuje. A taky milé čokoládu. Takže čokoládové drobečky tam musí být taky. Takhle to vypadá prostě senzačně. Určitě vyhraju. Segra bude z mého dortu nadšená. Stejně jako já. Nemůžu se na něj vynadívat. Je tak krásný. A jak chutná tenhle kornoutek? Dobrota. A co je s šéfkou? Stále se nemůže hýbat? Jak se to pováží mě zmrazit? Vraťme vahové kornouty. Tak je to mnohem lepší. To je teda darebák. A co když? Ano, to bude to pravé. Vaflové kornouty namočím do polevy a pak do barevného posypu. Tak, to je krása. Čokoládový dort pro Penelope už nám hotový. Zbývá navrch dát čokoládové brownies. A všechno zbývá polít bílou polevou a vystát ve vaflové kornoutové věže s posypem. A mám z toho úžasný hrad. Rozhodně to musí být taky bojovníci. Tak je to mnohem lepší. To je opravdu sladký, nádherný zámek. Báječný, co jiného říct. Penelope je často ochutnat. Čekáme na tvé hodnocení. Páni, to je hrad pro mě? Wow, a tady je zmrzlina. To je hustý. Chci trochu kousek ochutnat. Wow, je to tolik krému. To je vynikající a moc krásný. A co je tady?
Nemůžu věřit svým očím. Tohle celý hrad. Musím nechouknout tyhle krásné věže. Budu jako drak, který ničí hrady. Budu ničit, až neochutnávat. Pojď ke mně, dobrůdko. Mňam. To je vynikající. Miluju to. Mňam. Vojáčci, bojte se. Teďka sním váš hrad. To je tak dobrý. Mňam. Oj, nějak jsem se nechala unést. Šéfko, vyhráváš. Vyhrál jsem? Jo, to bylo nečekané. Děkuju, Penelope. A teď chci... Tady ten dort. Vypadá tak krásně. Miluji jednorožce. Jednorožce? Nejsem v tom dobrý. Ha, snadný. Udělám všechno lepším možným způsobem, Penelope. Do dortu musím zapíchnout zlatý rok. Ouška. A teď to nejdůležitější. Udělám nadhernou duhovou přívu. Musím to dělat opatrně, abych to nepřehnala. Udělám všechno tak, jak moje milá Penelope chtěla. Potěší, až uvidí dort přesně jako na obrázku. Ještě trochu krému sem. A sem. Nádhera. Teď mu udělám očička. A můžu se podávat. Tyjo, tvůj dort je působivý. Jsou jednoduchostí. Tohle Penelope rozhodně ani neochutná. Je to moc nudné. To já jí udělám ty nejúžasnější dort na světě. Bude naprosto nadšená. Tak, nejnoří potřebu hlavu jednorožce. Tu vyrobím z dortu. Kdyby někdo nevěděl, chodil jsem na sochařství celé 2 dny. O dobrých sochách to vím hodně. A o sochách z dortu ještě víc. Je to nejen zabavné, ale taky moc dobré. Zbývá jen pár úprav a mám hotovo. Udělám oči. Pusinku. A úžasný jednorožec je hotový. To je opravdu skvělý. Že jo, šéfe? Doufám, že to nám zlý sen. Dobrá. Pojďme po Penelope naservírovat. Wow, to je dost malý dortík. A co ještě tohle? To vypadá hrozně. Kenny, to jsi udělal ty? Tahle věc vůbec nepadá jako jednorožec. Dobrá, budu to muset ochutnat. Je to docela tvrdý. O, dobrý. Chutnáme to. No a co je tady? To vypadá mnohem líp. A víc jako jednorožec. Úplně k novém obrázku. Ty, on je taky duhový. To je nádhera. A je moc dobrý. Mňam. A roh je taky jedlý. Jo, to chutná výtečně. A vyhrává šéfka. Opravdu? To je tak nečekané. Díky, Penelope. Jsem nejlepší. Začneme s čokoládou. Teda s dortem do čokolády. Zajímavý, budeš ho mít. Snadno. Jo, udělat dort do čokolády, to je lehký jako facka. Stačí jen vytáhnout z báglu všechny moje sušenky, které v něm mám. Tak, to je asi všechno. A teď se zbavím obalů. Tak. Ještě tenhle. A tenhle. Hej, co to máš za vychování? Házíš to rovnou na nás. Promiňte, to nebylo naschvál. Tak, a teďka se sejím ze sušenek jednu obrovskou. To bude dílo. Britney, klídek, proč tak vyvádíš? Protože už chci vidět, jak bude Lenzy mosat můj dort. A aby se to fakt stalo, musím rozpustit sušenky s pomocí fénu, aby se slepily. Koukej, tak mi to jde. Hotovo. Hustý. A jdi ten hromada sušenek. Ne, já udělám něco zajímavějšího. Naliju si do formy nutelku a přidám k ní nějaké ovoce. Budu z toho mít pár výborných různých čokoládek. Podle mě je to super nápad. Zbývá jen, aby nutelka stuhla. Lindsay bude mít moc velkou radost. Odnesu to do lednice. Bobby, to byl fakt skvělý nápad. Taky chci dělat něco čokoládové pomazánky.
ale mám jich tolik. Jakou si vybrat? Jo, tohle je úplná radost pro mé oči. Takže asi si vezmu... jo, tuhle růžovou KitKat. Nádhera. A teď s ním mažu vajíčkovou formu. To proto, aby jsem povedl vlastní krásné růžové Kinder. Tak, teď si mezky zahejbu. Aby byla čokoláda všude. A je to. A teď tu čokošku musím ještě zmrazit. A s tím pomůže tekutý dusík. No, koukejte, to je nádhera. Hotovo. Teď mám domácí Kinder vajíčko. Vyndám mu z formičky. Vršek mu ufiknu. A naplním ho různými čokopomazánkami. To je nápad, co? A čím víc jich bude, tím líp. Bude to modrá Bounty, fialová Milka, oranžová Reese's a zelená M&M's. Jo, to bude mňamka. Hezky ho naplním. Zakruji ho víčkem. A ozdobím dalšími ozdůbkami. Bude to jednorožec pokrytý kytičkami. Podle mě to bude moc a moc krásné. Oho, to je nádhera. Jsem prostě nejlepší šéf kuchař na světě. O, babi, ty už máš taky všechno hotové? No jasně, moje čokoládky s ovocima a jahůdkama jsou hotové. Je na čase, aby Lindsay rozhodla, čí čokoláda a mňamka je nejlepší. Dobrou chuť. Všechno vypadá tak lahodně, wow. A s nejprve ochutnám tenhle čokoládový mix od Britney. Wow. Mňam, to je moc dobrý. Miluju všechny tyhle sušenky. A teď ochutnám tyhle krásné čokoládky do babičky. Jsou s jahůdkami a ovocem, to mám moc ráda. Je to moc dobrý, nádhera. No, zbývá už ochutnat vejce od šéfky Mandy. To je tak roztomilý. Vypadá moc hezky zvenku i zevnitř. Jsem si jistá, že bude moc a moc chutnat. Hám. Nemám slov. Tak tohle to nejlepší, co jsem ochutnala. Šéfko, gratuluji ti k vítězství. Oh, to jsem ráda, snažila jsem se. Tak, teďka budu chtít něco těžšího. Udělejte mi vafličky. O, jak se to dělá, já nevím. Prosím tě, to je tak lehký, hned tě udělám. O, to je zajímavý. Můžu začít. Nejprve si musím udělat těstíčko. Na to si vezmu mouku. Vajíčka. Myslíš si, že mě porazíš? Tak to teda ne. Já mám víc zkušeností. Zbývá jen rozmíchat těsto. Já mám lepší zkušenosti než vy. Pracoval jsem v těch nejlepších restauracích. Ty to budeš dělat rukama? Já na to mám speciální mašinku. Ona to určitě udělá líp než ty. A rychleji. No a je to. Zbývá to nalít do vaflovače. Mimochodem, já už jsem taky dala těsto do vaflovače. I bez těch tvých mixérů. Aha. Proč se hádáte? A vůbec, vafle se můžu dělat i z něčeho jiného. Vždyť to těsto je nechutný. Proč to třeba neudělat ze žvěkaček? To bude lepší. Stačí do vaflovače nacpat huba bubu. Hlavně, abych to mohla zavřít. Ale já to určitě zvládnu. Hej, říkala jsem, že to zvládnu. No tak. No a je to. Uj, nějak jsme usnuli. Moje wafle už jsou hotové. Moje taky. Já mám taky všechno hotové. A vy prohrajete, haha. Protože já mám ty nejlepší wafle s příchutí žvýkačky. Jasně, že nemůžete polikat, ale vychutnat si je můžete. A jestli ještě z vrchu poliju sirupem, bude to dokonalé. Borůvkový sirup, viděl jste to někdy? To je nádhera. A ta barva. A čím zdobíte vafle vy?
Nejlepší varianta jsou jahůdky a borůvky. A taky je borový syrup. S ním budou vafličky hezky vláčné. O, to vypadá tak lahodně. Už mi tečou sliny. A já udělám za fliček duhu. Na to si vezmu barevné spray s příchutí bombónů. Jimi vafle obarvím do požadovaných barev. Všechna má jídla nejen chutnají výborně, ale taky krásně vypadají. Tak teď je musím poskládat do duhy a udělat mráčky pomocí šlehačky. To bude nádhera. Ještě to posypu sladkým posypem. A Lindsay může vybírat vítěze. Dobrou chuť, malička. To je všechno tak krásné. Nejprve chci ochutnat tyhle duhové vafličky. Jsou tak krásné a úplně člověka lákají. A ještě jsou moc dobrý. Mňam. Chutnají ještě lépe, než vypadají. Dále ochutnám vafle od babičky. Oni jsou se hodovou malinama. Ty jo, ty mám moc ráda. Jsou vynikající. No a ještě zbývá ochutnat tyhle žvíkačkové. Wow, ty jsou tak krásný. A ta fialová barva, ty jo. Syrup je výtečný. Ty jo, to je taková dobrota. Mňam. Jsou to žvíkačky, takže z nich můžu nafoukat bublinky. To je fakt hustý. Vafle jsou krásné, dobré a hlavně originální. Britney, gratuluju ti k vítězství. Fakt? Hurá! Hned jsem věděla, že nápad Zuba Buba bude mít úspěch. Jo! Haha! Vaším prvním úkolem je dortík. Já nic nevidím. O, dort, jasně. Tak budu potřebovat hodně mouky. Tak, chvíle. Teď tam musím dát vajíčko, nebo ještě lépe dvě a zalít mlékem. Všechny ingredience tam mám. Nezbývá než těsto vyšlehat metličkou. A dobrý. Babička udělá skvělé těsto. Teď bych ho měla rozválet. Mám na to váleček. Pomáhá mi už mnoho let. No tak, drahoušku. Babička má vše pod kontrolou. A teď si vezmu můj oblíbený kulatý nožík. S ním dělám rovnoměrné proužky a dávám je na dno formy, aby vznikl vzor. To je lifehack od babičky pro vás, děti. Skvěle, můžu drát pes do trouby. Co ne, to je moc těžký, babi. Mám lepší nápad. Můžu si vzít moji oblíbenou žvíkačku a zdobit dortí. Je tak krásná a barevná. Teď spojím konce a obtočím dort. Bude to moc krásné a zábavné. Jejda, uměl jsem ozdobit vršek. Dám na ně ještě pár žvíkaček a rozsvít mě hořákem. Páni, to je skutečný oheň. Musím s ním být opatrný. Páni, to je super. Když se žvíkačka rozpouští, jen se na to podívejte. Cool, a nemusím použít žádnou polevu. Koukej, babička. Co myslíš? Oh, ty jsi šikulka, ale babička musí pracovat. Mám ten nejvodnější sporák. Dostal jsem ho od noučka. Teď rychle spustím čokoládu v mléce a neluji na dort. O, to je vůně. Zdá se, že mám vše hotové. Co povíš, šéfe? A babičko, jsi šikulka, ale já udělám všechno jinak. Hlavní věc na dortu je dokonalý tvar. Doprostřed dortu jsem zapíchl čokoládovou fontánku, protože ji všechny děti moc zbožňují. No, a tady je moje sušenka. Co by to bylo za dort bez téhle pochoutky? Jak říká můj mistr, čím víc čokolády, tím líp. Kytkaty jsou na místě a ještě dám M&M's. Voila! Před vámi je fontána, která se lije všemi barvami duhy. To je skutečné umění. Jsou všichni ready? Zlato je na čase jíst. Ty, mám takový hlad. Páni, to jsou teda dorty. Wow, to je duhová fontána. Nikdy jsem nic takového neviděla. Zajímalo by mě, jestli má taky různé příchutě. Super, chutná mi to. Mňam. Musím si kousek ufiknout a chutnat náplň. Tyjo, to je obrovský kus. Musím se polít čokoládkou. Bude to ještě lepší a krásnější.
jo, to je vynikající. Mňam, to je dobrota. Bravo, šéfe, je to naprosto úžasné. O, to je skromný dort. Je tak malý, jsem se ho sotva všimla. A zdání může klamat. Pojďme ho ochutnat. Vypadá jednoduše, ale chutná mi. Páni, to je krása, miluju růžovou. Co to je? Vypadá to jako žvěkačka. Mám pravdu, to je ale paráda. Brácho, jsi skvělý. Teď ochutnám té veledílo. Dort vypadá skvěle. A je chutná? Pojď ke mně. Chutná taky skvěle. Moc mi to chutná. A teď nafouknu takovou bublinu, že budete v šoku. Jo, to jsem se teda bouchla. No, myslím, že vyhrál. Šéf, je to bomba? Jo, šéf vládne. A teďka chci pizzu. A velkou. Pizza je lehká. Jím ji 4x denně. Vždycky jich mám pár u sebe. Jo. Měl jsem něco zmražený. Teď ji dám do mikrovlnky, zapnu výkon na maximum a zatímco se dělá, budu si hrát. Když jsem to skončil, do toho, tu máš. To je noční můra, to vůbec není dobrý. Takhle se právě pizza nedělá. Nejprve si musíte udělat výborné těsto. V mouce uděláte důlek, rozbijete do něj vajíčka a teď to hezky propracujete rukama, aby si získali těsto bez rudek. Oho, fantastické, moje práce je čistá radost. Teď hezky vyvalím válečkem a pak se vrhnu na přípravu omáčky. Vzala jsem si mixer, naplním čerstvými rajčaty, pak tam dám nějakou zeleň. Jo, a teď to hezky rozmixuju. Jo, to je teda výkon. Omáčka je hotová, hezký potřu po pice. Dále nastrouhám sýr. Tenhle kousek mi doručil ráno z Francie. A poslední ingrediencí ještě mletý salám pepperoni. Už jen při pohledu na něj se mi zbíhají sliny. To je všechno, šéfe, to je moc jednoduchý. To umím taky. Akorát já mám tajnou příkladu. Na těsto dám rajčatový protlak a do tečky ho žijící. To bude dobrota. A teď přidám sýr. On jistě, že není z Francie, ale o čem tam mluvím? Já chci tak spát. Heja! Toho děkuji, vnoučku. Pomohl jsi mi. Sýru už je dost, na to čas tam dát salám. A moje tajná ingredience je samozřejmě láska. Jo. Jej, pizza hoří, toho ne. Jak jsem to mohl takhle pokazit? A oheň, musím to rychle uhasit. Už to je dobrý. Požáry noční můrou každého. Ale moje pizza taky potřebuje jiskru. Tahle palivá omáčka bude jít třešičkou na dortu. Ne, oheň! Ne, stůj, zničíš moji pizzu! Co to? Ne, to je selhání, úplné fiasko! Jsi v pohodě, šéfe, jsi nějaký bledý. Co mi uniklo? Miláčko, máme hotovo. Hurá, to je krása. Tyhle pizzy jsou nic moc. Já jíst nebudu. Fuj. Ale babičina pizza je právě skvěle. Vypadá jako ta, kterou jsem nakreslila. To je vůně, hustý. Chutná mi, je vynikající. Vyhráváš, babičko? Hurá, děkuji, vnučku. Babička všechny porazila. Teďka mi udělejte, prosím, želé. Co? Neumím dělat želé. Jasně, mám fantu, ani do toho byl želatin. Jo, to je skvělá kombinace. Já jsem prostě genius. Teď brácha všechno rychle udělá. Všechno smíchám v jedné misce. Přidám ještě barvivo. A hbitě to zamíchám. Hustý. Zajímavý způsob. Fanta není zdravá. Je lepší říct zralé jahůdky a udělat želé z nich. Všechny dám do mixéru, přidám želatin a vodíčku. Teď to můžu promíchat. Báječné, myslím, že to stačí. Jediné, co zbývá, je najít do formy a bude z toho želé jako na obrázku.
Aha, babičko, ty vůbec nepoužíváš fantazii. Musíš myslet kreativně. Vezmu dvě sklenice a rozdělím na nich želatin. Tak, perfektní. Teď to zaliju dobrýma čusama. Jeden pomerančový, druhý jahodový. Všechno zamíchám. A tohle je moje malá lednička na experimenty. Sklenice tam dám pod úhlem, aby želé mělo originální tvar. Voila, to je dokonalé. Teď tam naliju pomerančovou směs a zase to nechám stuhnout. A já ziluju želé do speciální formičky. Hustý. Jsem genius. Ach, můj bože. Nerad čekám, tak se zmu freezer. Želé mi rychle zmrzne, nestihne to ani mrknout. Kláni super, babičko. Děkuju, hnoučku. Voilà, prosím, madam. Trochu ovoce pro vitamínky. Dobrou chuť. Nemůžu se dočkat, až hudnám vaše parádní želé. Úžasný. Oh, našla jsem jahůdku. Paráda. Myslím, že začnu tímhle želé. To je vůně. Šéfe, to je skvělé. Děkuji, moc dobrý. Jo, to je krása. Co si tohle želé jsem chtěla? Ukrojím si kousek a zjistím, jak chutná. Myslela jsem, že bude chutnat líp. No, jde to. A to je roztomilé. Brácho, to jsi udělal ty. To je sranda. Chci to rychle ochutnat. Kousek si ufiknu. Tak, opatrně. To je vtipný. Jo, to chutná jako Fanta. Moc mi to chutná. Brácha vyhrává. Super. Já opravdu hustý. Jo, já teďka zarepuju.